Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta je docent Radim Valenčík a jeho analýza současných proběhnuvších voleb komunálních a části senátního. Pane docente, přeji dobrý večer a vítejte u nás opět po čase na vlnách Svobodného rádia. Dobrý večer všem. Tak, co říkáte na výsledky těch voleb? Pan prezident je ohodnotil asi tím, že největším vítězem těchto komunálních voleb bylo SPD, protože jako jediné ze všech vládních stran mělo veliký asi 114 nebo 10% nárůst těch nově zvolených zastupitelů. Jinak u všech ostatních stran ten počet klesl. Takže co říkáte na výsledky voleb vy a jak se to obrazí na naší politické scéně? Tak, to je krásná otázka. Zaprvé, já jsem hrozně rád, že jste připomenul to, co připomenul pan prezident Miloš Zeman. Já jsem dvakrát si poslechl to jeho vystoupení, které je zajímavé z mnoha aspektů a my se k těm dalším aspektům určitě dostaneme. Je to rozporuplný projev, s některými věcmi lze souhlasit a lze je dokonce považovat za vynikající a některé naopak jsou tam velmi sporné a navíc je to velmi upřímný projev. Hmm. A navíc byl ve formě pan prezident, takže určitě se k němu ještě dostaneme. Pokud se týká vyhodnocení voleb, tak to myslím, že patří k těm světlým stránkám jeho projevu. Samozřejmě, že ty volby nenaplnily očekávání některých. Oni ty nejdůležitější změny se nikdy nedějí tak snadno. Já jsem si při těch volbách uvědomil jednu důležitou věc, které se za chvilku dostanu. Takže SPD skutečně zabodovala a asi je to celoevropský nějaký trend. Ne náhodou v Evropě je připomínána ta velmi úspěšná demonstrace v Praze, protože všude pociťují podobné problémy, jak já říkám, Evropa stojí před obdobím, které bude podobné v něčem tomu, k čemu docházelo v Evropě na přelomu 11. a 12. století, to znamená boj o investituru, boj o tom, jak vlastně Evropě vládnout, to tady Evropa tímto bude procházet, to nikdo už nezastaví. Ty volby, jak už jsem řekl, některé zklamaly, ale určitě neznamenají posílení vládní koalice a ani není pravda to, co říká pan ministr Rakušan, že neukázalo se, že ty aféry, se kterými je spojena takto velmi podivně vytvořená strana, a zatím si stojím, že velmi podivně, takže nepoznamenali ty skandály, které tam jsou. Ona opravdu ztratila víc, než by se dalo čekat právě v těch volbách, kde by starostové měli zabodovat, a to je potřeba mu připomenout. Pokud bychom ty volby brali jako referendum, tak oni neskončili ani jako jednoznačné odsouzení současné neschopnosti vládní koalice řešit současné problémy. Tady asi to bude muset občanům ještě trochu dojít. Ale ani jako potvrzení jejího mandátu. Oni skončili na hraně jejího mandátu, na hraně toho, co si může vládnoucí strana dovolit. Čili potud takto bych stručně ty volby hodnotil. Možná ještě dvě věci nebo tři věci je tam potřeba dodat. Oni jsou nejenom úspěchem SPD, ale také ANO, které přes obrovský mediální tlak a lynčování Babiše, tak ANO v podstatě získalo více hlasů než předtím a velmi se posunulo i v oblasti senátních voleb, to je, myslím, důležité zaznamenat. Na druhé straně tradiční levicové strany, nebo ty, které byly historicky levicové a které vlastně zrodila jedna velká strana původně, ČSSD a KSČM zaznamenali vůbec největší historický neúspěch, nejen v tom smyslu, že se nedostali ani do většiny zastupitelstv, kde předtím byli. Ale oni zaznamenali, obě tyto strany zaznamenali rekordní propad po všech parametrech. Rekordní propad. A četl jsem zajímavou analýzu, kterou zpracoval Václav Pecka a pod jeho jménem se dá asi dohledat. Určitě na Facebooku, když si dáte Václav Pecka, tak najdete tu analýzu, kterou přebírá od statistického úřadu a ještě ji konkretizuje.
Obě tyto strany zaznamenaly největší únik voličů k nezávislým nebo jinak pojmenovaným kandidátkám. Tolik roku po té, co se ta uhlířská víra držela. Ale myslím, že to není vinou současného vedení KSČM zejména, ale že to je důsledek celé historie předcházející. Je to něco strašně varujícího a bude se teďka hrát o to, zda vůbec tyhle ty strany si zajistí šanci pro nějakou další budoucnost, čehož nemám vůbec žádnou radost. Samozřejmě to, k čemu došlo, tak byla ostudně sestavená kandidátka pod tlakem přímo předsedy ČSSD v Praze, kterou on řekl, že no, dopadla špatně, protože to bylo příliš uspěchané. Bylo to pod jeho tlakem, bylo to zmanipulované a ještě ti, kteří s tím nesouhlasili, byli vylučováni ze strany. To je obrovský problém ČSSD, se kterým se bude velmi obtížně vyrovnávat. Tak, to se už jsem mluvil hodně dlouho. Nevadí, nevadí. Já bych jenom připomenul, pane docente, když jsem se koukal na podrobné statistiky i percentuálně vyjádřené, já to tady před sebou nemám, jsem si to nepřipravil, tak opravdu i ANO zaznamenalo pokles, sice malý, ale přesto pokles počtu zastupitelů a bylo to dáno tím, že v roce 2018 bylo téměř o 4% víc voličů a byli tam voliči, kteří volili ANO. Tentokrát to bylo jenom 46,5% voličů a já se ptám, co říkáte na to, že zřejmě víc než polovině českého národa vůbec asi nevadí, kam nás tato vláda vede a co se na ní všechno chystá. No tak jednak lidé neradi věří poslům špatných zpráv. Vzpomeňte se i na starou antickou tragédii s trojským koněm. Ano. Tamtice, kteří říkali, neberte danajský dar, tak neskončili dobře. Neskončili dobře. A vrhli se na ně síly nadpozemské. Tady jedna věc je důležitá, teď nevím, jak tomu budou posluchači rozumět, já nevím hlavně, jestli mě to podaří říct dostatečně srozumitelně, napsal jsem tomu něco na svém blogu. My podceňujeme roli toho, co já nazývám vlivové sítě založené na poskytování inside informací. Já dobře vím, o čem mluvím. Tady poté, co se rozpadl bipolární svět v té Jelcinové době, tady byly systematicky vytvářeny určité skupiny lidí, které dostávali privilegované informace, které bylo tehdy z pozice té globální moci poměrně snadno prosadit, protože nikdo nebránil jejich prosazení. A ti, co dostali ty informace nejdříve, zachovali se konjunkturálně, jako byli poslušné toho hlasu, Tak měli úspěch a postupně ten úspěch imitovali i ti, kteří se tím řídili také. A tím vznikl obrovský pákový efekt nebo multiplikační efekt, že z prostřednictvím malého počtu lidí bylo možné velmi významně ovládat velké skupiny lidí, zejména tam, kde byla jich velká koncentrace, což jednak ve velkých městech a navíc potom v místech, kde žijí exponovaní lidé, což je typická Praha 6. A to se promítlo i do těchto voleb. Ti lidé jsou mnohem, protože hájí tu svoji pozici založenou na tom privilegiu, že mají buď to přímo nebo zprostředkovaně poskytované inside informace, které jim umožňují lepší orientaci a nepřidali se právě k tomu vzdoru a sebou strhli další lidi, tak proto ta změna probíhá takhle pomaleji. Nevím, jestli je to dostatečně srozumitelné, co říkám. Ale v těch analýzách naprosto to fungování těch sítí založených na poskytování inside informací chybí. Oni jsou možné jedině tam, kde to je pozůstatek toho monopolu globální moci. Tam, kde už se to prolomí, tak tam ta role těch sítí končí. A když jsme u toho soupeření, tak Rusko v těch zemích, kde pořád stále ještě existuje role těchto sítí, tak prohrává. Ono nenašlo protihru, ono zmařilo tu šanci, kdyby do toho vstoupilo a nemá patrně ani ty technologie, kterými jsou tyto sítě vytvářeny. Já bych to řekl asi tak, aby tomu všichni úplně rozuměli, že v podstatě většina těch lidí byla ovlivněna tím, co jim do hlav hustili mainstream po delší dobu. To není jenom mainstreamem. Kdyby to bylo jenom ze strany mainstreamu, tak to by nezafungovalo. To jsou informace, které dostávají jakoby ze zdrojů, na které
si zvykli, že ty zdroje vždycky mají pravdu. To jsou známí těch lidí, to jsou osobnosti v mikroregionu, v různých zájmových organizacích a podobně, které říkají, dopadne to tak a tak, a ono tak skutečně dopadne. A ti, co se zachovají podle toho, tak mají výhodu, ti, co se nezachovají, mají nevýhodu. A tím ti lidé získávají přirozenou autoritu, protože jim vlastně ta globální moc říká, toto jsme schopni prosadit, podle toho se zachovejte, budete mít úspěch, pošlete to dál, budete mít ještě větší vliv od nás zhora a ty, co získáte zdola. Ti lidé si to ani neuvědomí, to všechno probíhá velmi spontánně, ale je to velmi účinný nástroj vytváření struktur, těch vlivových struktur, které mají schopný něco ovlivnit. A s tím samozřejmě každý, kdo chce říct si dobře, ale vy nevedete ten svět do slepé uličky, vy nemáte žádnou reálnou perspektivu, jak řešit současné problémy, tak s tím musí počítat, že na tohle to naráží. To ovšem, to, co jste teďka říkal, tak je pravda. A na druhou stranu to nevysvětluje, já si to, abych se vám přiznal, nedokážu vysvětlit, když jsem o tom přemýšlel po těch volbách, co vedlo víc než polovinu lidí k tomu, že naprosto rezignovali na to, aby ovlivňovali dění, a protože to byly komunální volby, tak aby ovlivňovali dění u nich v obci, ve městě. Ve čtvrti přibližně. Co je? No to má dvě příčiny. Jednak se ví, že zdola se dá ovlivnit velmi málo. Ta Evropská unie celá a v naší zemi také. To jde úplně proti tomu článku 1 smlouvy o Evropské unii, který říká, že je hlavním cílem Evropské unie je posunout rozhodování co nejblíže k občanům. Tak oni se cítí bezmocní a to rozhodování se odehrává stále více nad nich. A vede to k pasivitě. Na druhé straně ti, co jsou napojeni na vývojové sítě, ti se těch voleb zúčastňují téměř 100%. Ano, to znamená, to je ten efekt. To není tak, že by se lidi s tím establishmentem spojovali, ale mnohem aktivnější jsou ti, kteří ho hájí, protože jim to poskytuje aktuální výhody a pořád doufají, že nějak to ta vyšší moc za ně zařídí, že jim udrží tady tohle privilegované postavení. Zatímco ti druzí rezignují, když se jim to nelíbí a neuvědomí si, že ten jejich prostor je okamžitě obsazován tady těmi, kteří jsou v těch vlivových sítích založených na poskytování inside informací. Já jsem se bavil s několika lidmi, kteří říkali, proč nebyli u voleb, a bylo to proto, že tvrdili, nemáme koho volit, protože tady máme bylo to na menších obcích, jednu kandidátku. A jsou to títíž lidé, kteří už jsou tam, já nevím, přisáti na ten státní cecík, už jsou tam přišli řadu desetiletí, řadu let. A já jsem jim odpovídal, ale to je vaše vina. Protože vy jste mohli zburcovat lidi, kterým se to nelíbí, a postavit si proti kandidátku. Pane docente, proč to ti lidé nedělají? Teď to je přece velmi jednoduché. Udělat si kandidátku, založit sdružení, teď na to potřebují mít 5 lidí nebo 3 lidi dokonce. Ale je to poměrně velká dřina, tam jsou zajímavé výsledky voleb v samotném Kolíně, kde to ten Rakušanův stan poměrně uspěl. A teď je potřeba zase vidět proč. A tam už potom, když půjdeme do detailu, tak tam je na určité lidi vyvíjen nátlak, jo, aby nešli. Takže jsou třeba lidé slušní, kteří by rádi reprezentovali, ale připomene se jim něco z jejich minulosti a odradí se od toho, aby do toho šli. A jít do toho, jak se říká, na plné koule, abych to řekl co nejslušněji, tak to je obrovské riziko pro každé. Ano, protože já to tvrdím pořád, že ti lidé, kteří mají kostlivce ve skříni, by se neměli cpát ani do komunální politiky, protože ti kostlivci okamžitě vylezou. On ani nemusí mít kostlivce, ale má něco zranitelného a to se dá využít. Já vždycky uvádím příklad toho kandidáta na francouzského prezidenta, toho Ježíša, Štrose, že jo? Na něho vyrobili prostě, že znásilní uklizečku, byla to lež, bylo to vyrobeno, ukázalo se, že to bylo vyrobeno, ale až do voleb se to dávalo za pravdu a ve všem, po celém světě, v celém mediálním mainstreamu. Čili on byl jako kandidát zlikvidován, čili ani na toho člověka nemusí být. A když je nejhůř, někdo to teďka připomenul v diskuzi o tom, jestli má KSČM budoucnost,
tak vytáhl příklad Jirky Svory, který tu stranu vytáhl na dvojnásobek výsledku a patrně by pokračoval v tom tažení, no tak tam byla Kudla, kterou málem nepřežil. Ano, ale tady u nás to vytáhli na Paroubka, co si budeme povídat, že jo, tehdy. No, i když teda pro mě jsou to... Já mám Paroubka celkem rád a říkal jsem kolegům před dvěma, přátelům, abych to tak řekl přesně, před dvěma z roky zhruba, jestli může někdo zachránit ČSSD, možná, že to platí ještě teď, tak je to jedině Paroubek, když si je schopen vytáhnout do parlamentu. Ale jinak jako přece jenom je rozdíl mezi Jirkou Svobodou a Jirkou Paroubkem. No to je. Ale zároveň tady se nejednalo o vysokou politiku, tady se jednalo v podstatě o to, aby to těch obcích fungovalo. Jestli tam budou odvážet popelnice a za kolik peněz, jak se vyjednají ceny vodného, stočného a takovéhle věci. To znamená to, co se těch lidí, všech lidí přímo dotýká a přesto to nevyburcovalo ty lidi k tomu, aby šli k volbám a vynutili si změnu. Když nebyli no spokojeni. A tady já bych neúplně souhlasil, že se nejednalo o vysokou politiku. Podívejte, dneska to, že ty veřejné zakázky typu odvozu popelnic musí být jakby se spropitným uzavírány určitým, když to řeknu velmi slušně, tak to už došlo do tak nízké úrovně, že všichni už vědí, že stejně nebudou moc nic rozhodovat. Že buď to dají téhle firmě, anebo se na ně vytáhnou věci a budou se pronásledovat jejich děti, vnoučata, kdokoliv. Bohužel takhle ta organizovaná, to organizované rozkrádání státu dorostlo až do téhle roviny. Proto tam někteří lidi nechtějí jít. A to už je otázka politiky, protože tyhle ty případy nikdo neřeší, protože když se obrátíte na to, aby se řešili, tak to policie odloží. To je problém tohleto, ale přesto existují obce a není jich málo, já znám tři takové obce, kde tam je tak silná osobnost, která nemusí dávat to všimné a zároveň si vyjedná ty podmínky pro ty lidi mnohem lepší. A dokonce tady, co když jsme vzpomenuli ty popelnice, dokonce to je ten svoz popelnice o 1000 korun lacinější než ve vedlejší obci, kde se právě na tohle vykašlali. Tak... Ano, já se teďka zeptám vás, jo, abych neodpovídal jenom já pořádné otázky. Ti starostové, kteří toto dokážou, ti jsou v hnutí starostů a nezávislých? Nejsou, to jsou nezávislí, skutečně nezávislí, ty nejsou v žádném... Ano, a těch, kterým se nabídne tohle a podpoříte, tak ti se hledají mnohem snadněji. Já naopak, já k těmhle lidem mám obrovskou úctu. Oni se někdy cítí až moc sami, jako sám voják v poli. Byl jednou takový slovenský dvojfilm, že? Ano, znám. Myslím, že je zrestaurovaný a stojí za to se na něj podívat s pětíkem. Oni se opravdu, tihle lidé, cítí někdy jako sám voják v poli, protože nemají tu veřejnost, jinou podporu kromě zdola, ale ani horizontálně už ji nemají a ani žádná strana, ani z těch, od kterých by se to bývalo čekalo, se jich nezastane. V tom je ta složitost. My budeme muset dávat celou tu společnost zdola dohromady a já doufám, že z těch lidí se stanou lídři, kteří se budou propojovat horizontálně, nic jiného jim nezbyde. Jestli mají něco ovlivnit jakoby tam nahoru, tak budou muset o sobě aspoň vzájemně vědět. Oni o sobě vědí, aspoň tady, no, co já jsem hovořil, tak o sobě vědí a jsou to lidé, kteří jsou nepodplatitelní, protože to nepotřebují, zkrátka. Oni už si za ten svůj minulý život se zabezpečili, takže se neklepou na korunu, jako tam chodí spousta lidí, tam chodí do politiky, do jakékoliv politiky s vědinou peněz, tak to u těchto těch lidí neplatí. A oni o sobě vědí, oni spolupracují a scházejí se a vytvářejí ty tlaky na ty nahoře a na ty kraje. Ale taky tito lidé, o kterých hovořím, tak v těch obcích drtivě, na preferenční hlasy drtivě vyhráli. Protože ti lidé je znají, vědí, že jsou dobří, že dělají všechno pro to, aby se měli dobře a drtivě vyhráli. Ale zeptám se, pane docente, jinak. Já jenom bych tomu ještě dodal jen ho už větší kapky. Přesně tak, takových lidí by bylo potřeba víc.
Pan prezident sice vyzvihl úspěch, percentuální úspěch i počtu zase těch zastupitelů SPD bylo opravdu nejlepší z těch komunálních volbách. Za chvilku se dostaneme k Senátu, teď máme komunální volby. Ale zeptám se vás, sledoval jste, já vím, že jste nedovolené, ale sledoval jste, kde a kolik těch zastupitelů se SPD se dostalo do těch zastupitelstv? Například historicky poprvé se SPD dostalo do magistrátu, do zastupitelstva magistrátu města Prahy, a to v počtu 3 lidí. Nic tam hlavně jsem zaregistroval, jak bylo vedení Pirátů v čele s jejím předsedou perplex, když začalo se jednat o koalicích, které budou přímo vládnout těm městům, a to poměrně i významným městům. Tak najednou tento liberál, demokrat, pirát, který uznává to, že každý je kompetentní se ve svém prostředí rozhodovat, tak najednou řekl, musíme použít kontrolní mechanismy. A zasáhnu. Řekl, a zasáhnu. Ano, jo, což ano. Teda o něčem svědčí, že ono to svědčí o dvou věcech. Za prvé, že i SPD má v místech tak důvěryhodné představitele, že s nimi je ochoten jít i ten, kdo je z jiného intelektuálního, ideového a podobně okruhu, kterou pochvala. A že to vedení Pirátů je tak, já vždycky říkám, že polarita v naší zemi přece není polarita nějaká levice, pravice a podobně. Tady je jediná polarita v téhle zemi. Dosažených slouhu k tunelování a likvidaci naší země, k jejímu použití a zneužití k těm největším prasárnám, a na druhé straně snaha dosáhnout toho, aby jsme přežili, hránit národní zájmy i vůči našim spojencům nebo takzvaným spojencům na základě já pán typa, na základě toho, že jsme země s nějakou kulturní tradicí, že jsme země, která je schopna a v dějinách to ukázala, tu svoji identitu uhájit. Toto je jediný boj. Vždyť přece tato vláda se chová hůř než vlády protektorátní, které dělali politiku, všechny dělali politiku možného v rámci tohoto. Tato naopak, tato dělá politiku protinárodní bez jakýchkoliv skrupulí. To je z hlediska morálního profilu těch lidí, to je něco neuvěřitelného. A já jsem tady právě apeloval dost dlouho před těmi komunálními volbami, aby se tato pětikolka rozklížila ze spoda, že je nutné, aby se ti, kteří jsou z těchto stran a jsou na těch placených funkcích, tak aby se tam nedostali, tím pádem přijdou o výdělky, protože oni se mnozí z nich neumějí jinak uživit, a budou tlačit na to vedení těch stran, a ty by se potom mohli natolik rozhádat a schazovat vidu jeden na druhýho, že by ta pětikolka mohla skončit. Jenomže ono se to nestalo. Ve většině případů se jedná v ty koalice jedná, že si zase rozdělí své funkce, a budou velké výjimky, kdy se do čela těch větších měst aspoň nedostanou právě tihleti členové těch pětikolky, takže se v podstatě s těmi volbami naprosto vůbec nic nezměnilo. No, to takhle bych to neřekl. Teďka začala hra na to, kdo koho zdiskredituje. Jestli Piráti zdiskreditujou ODS nebo ODS Piráty. Jestli STAN zdiskredituje Piráty nebo Piráti ODS. Jednak se hraje už tahle hra. A samozřejmě, že všechny ty strany si věří, že mají nějakou budoucnost, protože si zvykli něco těžit z té své pozice, a nejenom to. Ono to, co vytěžíte z té pozice, to ještě není definitivní vejvar, abych to tak řekl lidově. Vy musíte potom z toho financovat to, co vám to umožnilo vytěžit. A to jsou prostředky, které neustále rostou. Čili ty strany jsou nuceny myslet na tu budoucnost, a teďka vědí, že ne všechno proběhlo naprosto čistě z hlediska toho, jak se chovají. A teďka je otázka, kdo koho diskredituje. Ale oni budou zatím, já to odhaduji ještě tak zhruba rok, stmelování tím tmelem globální moci, která je takhle dosadila, nemá vůči ním náhradu, protože takto snadno manipulovatelné osoby nenajde. A kdyby připustila větší změnu, tak by se to mohlo zvrtnout a mohli by lidé začít přemýšlet a ještě více.
Takže tady jsme v takovéhle velmi specifické situaci, která ale není ojedinělá v Evropě, k tomu dochází i v dalších zemích. A hodně bude záležet i na zítřku, jak proběhne ten pokus o tu multiplikovanou superdemonstraci. On může skončit méně úspěšně, protože někteří jsou jako těmi volbami zklamáni, čekají, že to bude jednodušší, ale může se naopak ukázat, že někde se to posune až do regionu a že v těch regionech dokážou vytvořit poměrně efektivní osvětová centra v pochopení toho, o co jde. Tak zítra oslava svátku státního bude z tohoto hlediska velmi zajímavá. Mnohé bude odrazovat třeba ten symbol toho státku, se kterým mají určité konotace. Jo, takže je potřeba se dívat, jak se ta realita vyvíjí. Ještě to řeknu, jednu věc k tomu dodám. Kdo si myslí, že najdeme cestu z krize bez toho, abychom měli, jak já vždycky říkám, realistickou, vždycky na prvním místě říkám perspektivně realistickou a přitažlivou vizi, ten se mýlí. My bez této vize, kterou by lidé vzali za svou, podíleli se na jím pěstování a sdílení, se nikam neposuneme. A když říkám perspektivně realistická a přitažlivá, perspektivní, my musíme dohlednout za horizont řešení současných problémů. Prostě když tam neuvidíme, tak nemotivujeme. Nevíme, proč došlo k tomu, čemu tady došlo. My musíme znát příčiny toho. A my musíme vidět až za horizont řešení těch problémů, tak jak je pociťujeme. To je první věc. Realistickou. Každá vize, aby nebyla na papíře, musí zanístat dostatečné společenské síly a ta vize se k ní musí obracet a na druhé straně oni, ty síly, musí tu vizi dotvářet. Za třetí přitažlivá. Ona musí dosahovat až do nitra člověka. On ji musí vzít za svou. On jemu musí dávat smysl jeho vlastního žití. On musí pro ní být ochoten něco udělat, protože ona ho odmění tím, že nebude žít v pocitu beznaděje a podobně. Tak bez tohoto se nesjednotíme, nic neprosadíme, nebudeme mít intelektuální převahu, zmasakrují nás nástroji manipulace, kdy zneužijí většinu těch, kteří tu nutnost změny pociťují, ale nechají se snadno zmanipulovat. Ano, já to vidím i na tom. Podívejte se, když jste zmínil tady tu demonstraci, o které psalo za celý západní tisk, tu 3.9. byla úžasná. Oni sice napsali, že tam bylo 70 tisíc lidí, já jsem se bavil s člověkem, který je v tom honěnej, v tom odhadování a počítání, takže tam bylo aspoň 120 tisíc lidí, ale to teď není podstatné, byla veliká. A teď se podívejte, co mimo jiné ovlivnila volby v Itálii. Tam to citovali a Itálii to dalo naději a proto někteří v Itálii do toho šli. Ano, dalo to naději, ale nejenom naše demonstrace, ale dalo tam Itálii naději i Bulharsko. Protože Bulharsko tam v předčasných volbách vymetlo tu proamerickou skvadru. Já tam z hodou okolností byl teda. Vy jste ale tam, že jo? Nemá v tom prsty. Byl jsem na vědecké konferenci. Že jo, a teďka se udělali si smlouvu s Gazpromem a budou mít laciný plyn, budou ho mít snad lacinější ještě než Maďaři. Jestli jim ho někdo nevyhodí do vzduchu. Jako to udělali teďka s Nord Streamem 2 a já jsem se dočetl, že i Nord Stream 1 byl atakován nějakým způsobem. Ano. No, tak začíná globální terorismus. Ano, začíná globální terorismus. Takže tam to bylo taky. Ale co chci říct, pane docente, mně bylo úplně jedno v té době, kdo to organizuje a kdo to, bylo to jako apolitické, pak se tam profilovaly některé politické strany, některé se tam profilovat nesměly a mně to bylo v tu chvíli jedno, jenomže pak se ohlásilo, že to bude ve velkých městech, byl osloven člověk v Ostravě, aby zajistil tuto demonstraci v Ostravě, později se zjistilo, o něco později mu to teda začalo dělat, že tam pozval na řečniště Tomia Okamuru, protože on tam byl zvolen do parlamentu, on tam kandidoval a ten pan Vrábel najednou úplně nenávistně mu to zakazuje, že on mu dokonce řekl, že mu to zakazuje pořádat tuto demonstraci. Chápete to? O co jim teda jde těmto? Aby slízali nějakou... No tak v některých žijou totalitní kádrováci, lidi známe. No právě.
Je to v nich. Oni si berou vzor. Ale oni to je mladý člověk. Česko k 50. letům. Pane docente, to je mladý člověk. Oni by rádi člověk. Byli domeček. Oni by rádi určovali osudy těch, kteří nepřežijí. Jo? Teď podívejte se, jak zmanipulovali bráchu Okamury. Co udělali se synem Babiše. No, oni, nemá, oni se ničeho neštítí. Neštítí, neštítí, ničeho. Ale to právě, to z toho dedukuju, že tenhle ten člověk je zmanipulován anebo nařízen někým. Protože on tohleto v sobě nemůže mít, protože ten mladý člověk, který socialismus za minulého režimu, jestli ho prožil, tak ho prožil jako malý dítě, který opravdu nic nechápalo. To není jako my, který jsme v tom prožili většinu aktivního života. No ne, ty nástroje manipulace jsou velmi účinné, ale jenom příklad, jo. Von Leyen otevřeně řekne, že nevolit v Itálii ty, kteří vyhráli, čili tehdejší opozici. Rusko, které toto takhle nikdy neřeklo, kde se dedukovalo zprostředkování a na základě toho, že ovlivňovalo voj ve Spojených státech, tak to byla černá ovce světa. Ano. Prostě nelze ovlivňovat volby v jiném státě. Tady jiný stát řekne, Němka řekne, to v Itálii nemůžete takhle volit. A všichni tomu tleskají. A ti lidé, kteří nejsou schopni pochopit, že nelze používat dvojí metr, že dvojí metr je klacek globální moci, dvojí metr je nástroj do poddanství, do otroctví, nástroj totalit, tak dokud si tohle člověk neuvědomí, tak bude sloužit zlu. Ten, kdo si to uvědomí, tak si musí... Tak to nebude mít jednoduchý. No? Tak. Nebude to mít za prvé jednoduchý a za druhé si musí uvědomit, kde je podstata toho zla. A ta podstata sedí v Bruselu a za mořem. Ale ne, v Bruselu nesedí, to jsou dosazení. Já vím, jako, ale oni nám když tady... někdo řekne, že to je německá politika, ne, já vždycky říkám pozor, hlavní úder jde proti Německu. Sabotáž na Nord Streamu 2 je proti Německu. Německo začalo být příliš silné a spolupráce Německa s Ruskem hrozila toho, že to bude nejrychlejší cesta, že Amerika přijde o globální, ne Amerika, ale Spojené státy jako subjekt, který je nejvíce ovládaný deep statem, čili jádrem globální moci, že přijde o tenhle o tuhle živnou půdu, ze které působí, o tenhle plazdarm, jo, ze kterého se snaží dirigovat nějakou politiku světu, tak potřebovala prvně zničit Německo, nikoli v Rusko nebo Čínu. První obětí je Německo. A Německo samozřejmě má tendenci to přenášet na nás, a na jiné země ve srovnatelné pozici řešit si. Ale nedělá to zase tak intenzivně. Uvidíme, jak to dopadne ze Škodovkou. Já si myslím, že Německo tady v tomto bude postupovat velmi uvážlivě. Nejsou pro boha obhájcem Německa, ale dneska je Německo v té nejsložitější situaci. Ano, protože francouzský ekonom, nějaký jméno si nepamatuju, prohlásil, že německá ekonomika při 100% zastavení ruského plynu klesne o 60 až spíše o 80%. A to by byl konec Velkého Německa. No a na nás se to přesune dvojnásobně. No, u nás to bude totální. Ale my jsme se naučili v tomhle přežívat, takže možná na tom nebudeme hůř. Ale toto je ten tlak na Evropskou unii, aby připustila porušování minských dohod ze strany Zelenského. To byl tlak globální moci, který směřoval ke zničení Evropské unie, k zničení její pozice. No, a první obětí má být Německo. Jenomže ono s Německem se sveze celá Evropa. Dneska už proti tomu Německu se vedou teroristické útoky. Speciálními silami. To nejde tak jenom snadno udělat. Jo? Tyhle operace v poměrně hlubokém a v utajení. A to by bez... To by bez vědomí Spojených států nemohl nikdo udělat takovouhle sabotáž. Četl jsem takovou konspirativní teorii a záměrně říkám konspirativní teorii, že za těmi útoky nejenom na Nord Stream 2, ten výbuch byl tam obrovský, že jo, to bylo vidět na těch fotkách, jsem to viděl na tom videu nebo na tom internetu. On byl na několika místech. Na několika místech, ano, ano. Takže že v tom má prsty Velká Británie a její speciální síly spolu se Spojenými státy. Nespekuloval, bohužel
Pokud se týká politiků reprezentujících Británii, tak jsou to osoby velmi malého intelektuálního dosahu, to si troufnu říct, a i kdyby mě za to někdo žaloval, tak jejich výroky budu citovat, a jakýkoliv jsou, který ví, že 2 a 2 není 22, tak tady tohle musí vzít v úvahu. Podařilo se těmi různými způsoby dosadit v Británii nejposlušnější, nejomezenější vládu, a to možná i ve srovnání s naší. Ano. Ano, paní Trasová, to je úplný výkvět. To máte pravdu. Která říká, já ráda použiju atomové zbraně. Ano, že, já aby bylo jasné. Nebudu váhat zmačknout to červené tlačítko, řekla. Ano, já si vždycky vzpomenu na toho, na ten díl, jistě, pane premiére. Zmačknete knoflík, když má tam toho poradce s tím německým přízvukem, jestli si pamatujete tu scénu. Ne, nepamatuju, já jsem to neviděl. No to doporučuji každému, kdo poslouchá tady tohle, aby si našel, oni jsou ke stažení. Jistě, pane premiére, když on má ten kufřík, já teď se tam objeví ten poradce, který je původně Němec, a začne mu vysvětlovat, že to není tak jednoduchý, jo? A je to geniální, z hlediska současné doby to stojí za to, teda vůbec, jistě pane ministře, jistě pane premiére, obojí stojí za to, že jo to. Jdeme, pane docente, zpátky k volbám, a to ke senátním. Já jsem byl velice potěšen, že se stal průlomový okamžik a vůbec poprvé za existenci Úsvitu a následně SPD, tedy kdy Tomio Okamura vstoupil do politiky, tak je to úplně poprvé, kdy se dostala jedna kandidátka SPD do druhého kola, a já bych teď tímto chtěl poprosit všechny naše posluchače, kteří bydlí v tom okrsku, aby šli příští týden k volbám a volili ji už jenom proto, aby ten kandidát té pětikolky se do toho senátu nedostal. Stejně tak bych prosil, a to by mě zajímal váš názor, aby podpořili občani tam, kde kandiduje, myslím, že v Jihlavě, kde kandiduje ve druhém kole proti tomu neskutečnému Tajtrlíkovi Vystrčilovi paní Naďová z ANO. Jenom upozorním, pan Vystrčil už 31 let nedělá nic jiného, než že se živí z našich daní, to znamená, že je v politice. A bylo by na čase, aby z ní vypadl. Takže prosím vás, běžte k volbám a podpořte kandidáty proti těmto lidem, proti těm pětikolkařům. Pane docente, co říkáte na to, že se čekalo, že předseda Senátu vyhraje v prvním kole přes 50% a ejhle, ta jeho soupeřka, v podstatě neznámá politička, tak dostala 37%. No, na to vám odpovím. Tam se ukázalo, že nejenom, a Jihlava je poměrně velké město, ty vlivové sítě nesehrály tu úlohu, jaká se asi od nich čekala. Já tady ještě předejdu jednu věc. Já jsem třeba nejvíc oplakal, to asi neuhodnuté koho, ale opravdu jsem ho, ne oplakal, ale moc mě to mrzelo, že se nedostala do Senátu předsedkyně Senátu Libuška Benešová za ODS. Ona byla v ODS, ale byl to jeden z nejslušnějších lidí, které jsem kdy poznal. Ona organizovala odborné diskuze, pomáhali lidovecký senátor Bartoš, František Bartoš, někdy z Orlických hor, také jeden z nejslušnějších lidí, kde ty loňské sněhy jsou, mimo jiné. Jo? A tam se diskutovaly otázky, které, kdyby to pokračovalo aspoň ještě těch dalších, to další volební období, tak jsme mohli znát cestu z krize. Protože oni byli nesmírně féroví. A potom, a tam to byla evidentní manipulace i v tom Benešově, ona byla navíc z Benešova teda, jo, tak neobhájila. Tady ty té síly se snažili dostat Vystrčila už v prvním kole a
Nepodařilo se, což je velmi důležité, podařilo se Růžičku na Praze 6, což je takový, ale to by bylo na úplně jiné povídání, kdyby v něm nebylo kus rozumného člověka, tak by zase tuhle pozici neměl ani v té Praze 6. A teďka bude otázka v tom druhém kole, jestli se budou, proti komu se budou vytvářet koalice, jo? Protože jedna věc je výhra, teda dostat se do druhého kola, čili mít velkou podporu, a druhá věc, proti komu se budou vytvářet koalice. Já nejsem v tomto příliš velký optimista, ale tam se uvidí, zda se budou vytvářet koalice pro současnou vládu nebo proti současné vládě. Jo? To bude strašně zajímavé a bude to zajímavé v Jihlavě a samozřejmě i v případě toho SPD. To je paní Chromcová, je to někde na Plzeňsku. Ano. Jo, to bude velmi zajímavé. Z toho hodně poznáme, jak jsou rozloženy síly. Tam budou nasazeny velmi silné nástroje manipulace, ale uvidíme, jak to dopadne. Ale hlavně proto apeluju na lidi, aby všichni známí apelovali na své známé tou tichou poštou. Právě proto, co říkáte, aby jsme dali ano, najevo. Ta tichá pošta má zhruba tak 1/10 vlivu, jako ty sítě založené na inside informacích, jo? Když se bude říkat, když bude zvolena, tak dostanete tady tyhle ty kšefty a potom budete moct dávat svý kšefty dalším, jo? Jistě, ale oni to volejí, pane docente, lidi. A těm lidem nikdo žádný kšefty nenabídne. A když se lidi... oni jim nabízejí, pozor, tyhle sítě založené na poskytování inside informací fungují velmi natvrdo. Já vím, o čem mluvím, já jsem s lidmi, kteří byli napojeni na tyhle sítě a diskutoval jsem s nimi a byli jsme velmi v intimním, jako teda kamarádském vztahu. To funguje takhle, že už se dneska rozdávají kšefty. Jo? A protože ten druhý člověk nemá tuhle tu síť za sebou, která má zmapovaný, jaký místa tam jsou volný, koho vyženeme, koho tam dáme a tak dál, tak je, má mnohem menší pozici tady v tomto. A tam to je vždycky o dvou věcech. To je o tom, jak fungují tady tyhle ty sítě a na druhé straně o tom, jaké procesy probíhají uvnitř toho jádra globální moci, protože tam jsou také různé názory, ne všem se chce dohnat svět ke globální katastrofě, protože od toho jsme velmi, velmi blízko. Ano, jo? To jsme. Senilové žijící ve stereotypech, kteří nejsou schopni pochopit, že může existovat ekonomický růst, který je nezávislý na využívání přírodních zdrojů, z čeho nebude mít radost ani Gazprom, ani Putin třeba, tak tihleti senilové se obklopují stále většíma hlupákama, aby uchovali svoji pozici, protože se bojí o jedinou věc předtím, než natáhnou paprče, že přijdou o smysl svého žití. Tady je potřeba vnímat to, že tady probíhá generační obměna, která je mnohem a bude mnohem drsnější, než byla v Rusku, když staříčkyho Brežněva nahradil, oni ho nahradili dva Andropov a pak ještě Černěnko, což byl ten živoj trub, jak by to řekl, myslím, Gogol, že jo, chodící mrtvola. A pak naprosto naivní, nepřipravený, neskušený na tyhle věci Gorbačov, který tím, že měl tu sovětskou školu všeobecný víry v lidský rozum a slušnost lidí, tak se ukázal naprosto bezbranej v tom světě, který mezi tím dosáhl trošku jiných parametrů. Teď se mu toho trošku tak snad i vyvinil. No. Tak já bych jenom řekl, vy jste tady říkal o té demonstraci. Těch 120 tisíc lidí, ta globální moc taky na tom náměstí nechtěla. Taky dělali všechno pro to, aby tam ty lidi nepřišel. Ty lidi se naštvali, byli naštvaní, protože vědí, co je čeká, právě zásluhou té globální moci. A těm našich slouhů. No, tak já bych, a šli tam. Stejně tak z té naštvanosti by měli jít k těm volbám v těch okrscích a naschvál masivně volit proti té pětikolce a proti tomu Vystrčilovi. Já bych rozlišoval naštvanost a motivovanost. Co chci říct, my dneska potřebujeme to, aby to vycházelo z rozumu lidí. Jo?
Nespolíhal bych na naštvanost, protože naštvanost lze opravdu snadno zmanipulovat a to nás může posunout zase někam úplně jinam. Takže ano, zítra přijít všude, zapomenout na všechny rozdíly, které máme ve vztahu k odkazu svatého Václava, k levici, pravici a podobně. Teď jde o náš národ, teď jde o to, abychom obstáli v té těžké historické době, abychom podpořili a stali se součástí toho, co se daří Orbánovi, k čemu otevřela cestu Itálie a podobně. Ano, Itálie, já jsem taky četl nějaké vyjádření, protože máme tam napojení na Itálii a tam ti lidi byli naštvaní. A protože byli naštvaní, tak si šli a volili bratři Itálie, tedy tu Giorgiu Meloni. Ta je zaprvé teda se výrazně postavila proti migraci, čímž teda nahrála dlouhodobé snaze Matea Salviniho a zároveň říkala, že bude proitalská. Já jsem moc fandil Italům, jsem velmi rád, že tam ta stávající klika, která vedla Itálii do záhuby, stejně jako ta naše vláda, takže tam v podstatě ostrouhala kolečka. Ale četl jsem dneska zajímavé vyjádření Alexandra Vondry, který mi řekl na to, že oni říkají, že to je postfašistická strana, ty bratři Itálie, a Vondra s tím nesouhlasí a říká, ona má mnohem více, ta Giorgia Meloni, k Margaret Thatcherové, nežli k Mussolinimu. A tak se vás ptám jako zkušeného analytika, pane docente, jestli jste o tom přemýšlel a jestli jste sledoval po celou tu dobu v její vyjádření, co říkáte na toto stanovisko Alexandra Vondry. Já ho teda vůbec nemusím, ale s tímto bych docela souhlasil. Takhle, já bych nerad ublížil Alexandru Vondrovi. Já jsem s ním snad mluvil jedinkrát. On má pravdu samozřejmě, když to řeknu takhle. A nechtěl bych mu ublížit, když to řeknu tady. Ta hra je velmi citlivá, on je dobře informovaný. Mě několikrát naštval a několikrát mě potěšil. No je to Saša Vondra. Ano. Rozhodně Saša Vondra není černobílá figura. Jo? A on vždycky, no teď já nevím, jestli to mám říct nebo ne, já to ještě zaobalím trošku. Tam jde o to, jestli to jádro globální moci se rozštípne na lidi, kteří chcou, aby ta naše civilizace, ten člověk, který dneska třeba zásluhou americké technologie byl schopen o něco posunout, oběžnou dráhu nějakého malinkého měsíčku kolem, nebo dvojplanety, ono to je těžké, jak se to čte. To je takovej obrovský triumf lidského rozumu, lidské techniky. Naše civilizace klepe na prahu toho, že my překonáme nejenom vzdálenosti na Mars a na Jupiter, my během 200 let jsme schopni překonat i časoprostorové bariéry své existence, vstoupit do úplně jiného pojetí života. A proti tomu stojí pár stereotypních senilů, který furt vidějí ten svět jako boj o suroviny, o kvanta a tak dál. A ty ohrožují, že vůbec přežijeme. A oni jsou schopni zmáčknout ten jadernou spoušť. A ten Saša Vondra, který není úplně hloupý člověk, ať se mě týká, někteří budou říkat, že se jim to nelíbí. On se v tom plácá. On vždycky hledá tu perspektivu a na druhé straně, když se na něho zatlačí, tak udělají tou největší křivárnu, jo? Dokonce i proti sobě samotnému, on to musí vědět. Ale jestli toto řekl, tak to je zase jeho další pokus, prostě konečně změníme to myšlení, jo? Konečně udělejme něco, aby ten svět se z té šlamastiky dostal. No, tak to je, on se snaží etablovat ten režim, který vznikl jak? On vznikl naprosto brutálním zásahem proti Salvinimu. To je naprosto nepřípustný v rámci norem Evropské unie, to za prvé. Na druhý poštvávání v půdě. Bohužel, Bologna je jedna z nejstarších univerzit, ale italské školství vysoké univerzitní je v největším rozkladu v Evropě. To říkám natvrdo. Tam jsou nejvíc genderových studií na všech fakultách.
Tam se to rozložilo. Boloňa je v rozkladu. Je to přímo ukázkový způsob, jak dekapitovat zemi tím, že likvidují univerzitní školství. Příklad v Neapoli, tak každý se tam může, kdo pojede podívat. Tam je posprejovaný rektorát tak, že kdyby tam přišla naše paní rektorka, tak ho trefí šlák. To přece není něco možné. No, ale je to posprejováno tam, já tam byl jeden rok a druhý rok a bylo to posprejováno stejně. To jako o něčem svědčí, jo, posprejování rektorátu. Znám jednu z nejlepších intelektuálek, ona byla velmi blízkou kolegyní Umberta Eka. Umberto Eko, to je člověk, před kterým já kleknu na kolena, on už teda bohužel umře. Ano, umřel. Která je jednou z nejlepších teoretiček her aplikovaných v humanitní oblasti, Carmichael, která nakonec si hledala, že přednáší v Turecku. Jo? Italský univerzitní školství, a mě varoval můj kamarád, jinak člen strany Pirátů, se kterým jsem tam byl, ten říkal, pro boha neřekni na univerzitní půdě, byli jsme na nějaké univerzitě, nebudu jí jmenovat, nesmíš tam říct, že Salviniho názory je také potřeba brát vážně, jinak tě tady slučou. Jo? Ta mládež tam je a stejně to neprošlo. Stejně přes tuhle manipulaci univerzitním systémem nakonec to dopadlo tak, jak to dopadlo. My máme lepší situaci. Česko vnímá všechno více z nadhledu, abych použil toho krásného českého slova abstand, čili nadhled. Využijeme to. Opravdu někdo správně řekl, že ta Evropská unie má přece dva póly. Má ten atlantický pól, to jsou ty, co kolonizovali, nutili černochy pracovat a tak dále, přineslo se to jinam. To je ten atlantický pól. Ať se za něco omlouvají, my jsme v tom nejeli. Nejelo v tom ani Rakousko, ani Maďarsko a podobně. My jsme naopak Evropu chránili před invazivníma vlivama z východu, který ty křesťanské hodnoty nepřijali v takové míře jako základ toho, té civilizace jako my. A z čeho se nám dostalo, že dneska je pranýřovaná Polsko, Česko, Slovensko, Maďarsko je pranýřováno za to, že to vidí trochu jinak, za to, že jsme Evropu po tisíc let hájili, aby oni mohli kolonizovat a chce se po nás, abychom tady měli černochy v žižkovském vojsku, když to je přece magořina, jo? Tak se vymaňme z tohohle magorského světa, začněme uvažovat a spojíme se s těmi, kteří jsou nám blízko. Tady byla právě V4, pane docente. Ale já se obávám, že V4 už je dneska pouze chiméra. Protože působením paní Čaputové a vlády Matoviče, teďka už tam je Heger, to je úplná figurka, a u nás tady působení pětikolky, tak v podstatě přestala ta nebezpečnost pro Evropskou unii V4 existovat. Konečně se jim podařilo tam hodit vidle a rozložit to. Takže dneska v podstatě to jsou jenom čtyři samostatné státy, které kdysi něco spojovalo, ale teďka zásluhou těch politických reprezentací, které jsme si bohužel, jak my, tak Slováci zvolili dobrovolně, tak ta V4 v podstatě, když je schůze V4 nějaká, tak se tam neřeší vůbec nic. Žádný nátlak na Evropskou unii. Za prvé, Česko i Slovensko je ve stejné situaci. Všude jsou vlády, které jsou v obrovských problémech, protože jsou to vlády instalované jako neživotaschopné koalice, ale držené cizí moci. To je přece jasný. To je stejné kivadlo jako v Itálii. Jo? To je stejné kivadlo jako v Itálii. Otázka, jak je velké. Já jsem vždycky pro zastavování toho kivadla, protože se mají tím přímým snělem, čím my z rozloho máme tu loď, tím je to větší problém. Maďarsko se drží i oproti mému očekávání přece jenom. I na Slovensku, i u nás, a na Slovensku je to personifikováno a má to i stranický formát, tak narůstají ty síly opozice. My nemáme ten stranický formát. U nás žádná taková strana není. Kompromisem je ten Babiš a štikou je to SPD, ale
není to úplně dokonalé. Největší problém přece je ten, který pojmenovává Orbán v tom svém slavném projevu. Já jsem mu věnoval několik pokračování na svém blogu, mimo jiné, kdo chce dozvědět víc, ať se na ten blog podívá. Orbán řekl, že největší problém ze Štyrky není ani Česko, ani Slovensko, kde jsou nějaké dočasné režimy, které padnou, ale největší problém je Polsko, protože Polsko dneska oživilo ambice určitého typu, že jo? A velkopanský, ono dneska si je vědomo své určité síly. Uvidíme, jak brzo se objeví otázka Těšínska třeba. Já doufám, že ne, jo? Já mám spoustu polských kamarádů a mluvíme o tom velmi otevřeně, ale ty tlaky budou. A jak se objeví tlaky na Ukrajinu, která je v dezolátním stavu a kde si z ní bude za chvilku moc každý vzít, kolik chce. A tady může vzniknout velký problém. Jo? Ta Štyřka není narušena Českém, Slovenském. Tady jsou, jak se tomu říká, dočasná vláda a zprofanovaná vláda. Naopak, co tě nezabije, to tě posílí nás. Prostě Fialová vláda nezabije a Slovensko, ta vláda toho taky nezabila, tahle už vláda taky už jako nedovládnuje. Ne, v tom není problém. To je ta emancipace středounijního prostoru, ke které velmi brzo dojde, ale tam bude problém právě jednání s Polskem. Když se podaří Polsku vysvětlit, Poláci, měli jste někdy nějaký kolonie pro Boha? Proč se podřizujete ty atlantické moci? A tak dále. Tak tam možná toto budou důležité otázky do budoucna. No tak ono už to v podstatě začalo, protože už se znova po 20 letech nebo 18 letech Poláci zvedli otázky takzvané narovnání hranic. Ale pane docente, vy máte v 8 hodin připravenou tu večeři. Tak abych to nepřetáhl, abyste se stačil do těch 8:45, než dáme přestávku na večeřet. Tak si to necháme, otázku Polska a to narovnání hranic po přestávce, co říkáte? Jo, já si vezmu sebou počítač, takže budeme pořád ve spojení. Já rád poslouchám taky vaše písničky, jo? No tak jsem rád, pustím tady nějaký. Teď se snažte vybrat nějaký pěkný, jo? No já nevím, jestli jsou pěkný, ale mám je tady připravený, takže uvidíme, jestli se vám budou dneska líbit. Ale někdy dejte taky dobrou zprávu, protože lidi potřebují optimismus. Dobře, tam. Takže jo, pane docente, zůstaňte. Jo, tak zatím, těším se. Připojen. Tak každý, přátelé, ve 8:45 se opět uslyšíme. No a teď si dáme nějakou tu písničku. No a já bych tady asi pěknou písničku dal od Věry Špinarové, protože já ji považuji za jednu z našich nejlepších zpěvaček a písničku, kterou teď pustím, tak nepovažuji za písničku, ale za chorál. Tak je po přestávce a já volám pana docenta Valenčíka, slyšíme se? Tak ještě tam asi není. Ano. Tak už slyšíme se? Slyšíme se. Takže to je hrozný randál, ale stačil jsem povečeřet. Tak. Který mi plný žaludek, abych nemluvil příliš konfrontačně. Takže vám přeju dobré zažití. Než se dostáme k otázkám, tak já jsem nastol jednu otázku, chtěl bych slyšet váš názor. Poláci znova vytáhli požadavek asi na, já nevím, na nějakých 64 hektarů, nebo já nevím, kolik hektarů našeho území, že to patří jim, a přitom už to vytahovali jednou. A tehdy, před těmi lety, si pamatuju, že jsem viděl smlouvu z roku 1953, mezistátní smlouvu, která to takhle stanovila a je to podepsaný, tehdy to podepsal za nás, myslím, to podepsal, nebo 54, to Gottwald a podepsal to Gomulka. Takže proč to teď vytahujou ty Poláci zase, že si nárokujou to území naše na tom Těšínsku? Já to považuji za nesmírně nebezpečný fenomén. A jestli chce Evropa si koledovat o velký průšvih, tak tomu dá zelený průchod. A jestli Poláci si chcou koledovat o velký průšvih, tak taky.
Jaký by to byl průšvih? Ano? No, říkám, jaký by to byl průšvih? No, co by se stalo, kdyby to požadovali opravdu? Oni znesli ten požadavek. Ta skutečná světová válka začala dvakrát na evropském kontinentu a vnitroevropského kontinentu. Chceme si to zopakovat znova? No, vznikla tady. Vznikla a skončila v České republice, v Československu tehdejším, ano. Myslím, ano. Myslím. Ne, s tímhle se fakt nehraje. Jestli jsme v Evropské unii, jestliže říkáme, že je potřeba integrovat Evropskou unii, tak musí být naprostá vzájemná důvěra, a ne to, že se Evropská unie stane arbitrem, kdo koho okrade. Mně se to taky nelíbí, ale navíc, já říkám, já jsem viděl tenkdy tu smlouvu, která byla platná, takže nevím, co chtějí. No tak oni taky mají choutky i na kus Ukrajiny přeci. No samozřejmě, ale jestliže Evropa ustoupila fašizujícím složkám na Ukrajině, neříkám, že Ukrajina je fašistická, ale fašizujícím složkám na Ukrajině, může ustoupit i dalším fašizujícím tendencím a snít o nějakém velkém revanši. No, což je velmi hloupé, protože teďka ten boj se vede proti Evropě. Evropa by se měla sjednotit proti cizímu nepříteli, ale tím není Rusko. Samozřejmě, protože co si budeme povídat, Evropa je určená těmi globálními mocnostmi ke zničení. A navíc jako hlavní, já jsem četl takový článek, že hlavní takový směr je na střední a východní Evropu na zničení. Takže my, podle francouzských, toho myslím, že se jmenuje Piketty, tak nejhůř to dopadne, to, co se teď děje s těma energiema, právě na Českou republiku. My to odneseme úplně nejvíc. A dneska jsem se... No samozřejmě i tu sabotáž, ke které došlo, nebo ano. Bych řekl globálně organizovaný terorismus, ale tady ještě přece uvažovat potřeba jednu věc. Já si myslím, že druhá taková studijní věc, která je důležitá pro nás, je ten rozhovor Šándora s Vackem. Nevím, jestli se k vám dostal. Nedostal, neviděl, neznám. Ne, to určitě, když si dáte Šándor, jo, a Ukrajina, tak se vám to objeví, je to asi 4 dny staré. A Šándor jako bezpečnostní analytik odpovídá kromě jiného na otázku, jak to vzniklo a kdo za to může a tak dále, pokud je o Ukrajinu, jaké nebezpečí použití jaderných zbraní. Tak nebezpečí... Slyšíme se, jo? Ano, nebezpečí... No, povídejte. Haló? Teď nám to vypadá. Ano. Ukrajina a masivně dodávaný v vozovkách dobrovolníci, ty jsou na obou stranách, co si budeme povídat. Tak nám to začalo zlobit. Tak já zkusím... No, dobrý, on se to zlepší. Teďka jste nám vypadával. No a teď jsou v pořádku? Teďka už vás slyším. Takže byste to mohl zopakovat. Já jsem přecházel z poschodí do poschodí, protože tam byl pořád velký hluk, jo? Tak můžete zopakovat tu poslední, co jste říkal, protože to jsme neslyšeli. No, ten Šándor dostal otázku, jestli může Rusko použít jaderné zbraně a v jaké situaci. A on řekl, že nevylučuje, že v případě masivní podpory technikou a dobrovolníkama, tak může Rusko použít taktické jaderné zbraně, protože ono bojuje o život, že jo? Ano. No a dál už to neříká, teda takhle. On to rozvedl, že pak už ta jednota Evropské unie nemusí být taková, protože ono to je hodně divoký v takovéhle situaci, že jo? A uvažujme dál. Můžou propagandisticky všichni říkat, že Putin je magor a umírá na slinivku už po pátý nebo po kolikátý, já nevím. Podle mě on uvažuje racionálně. V případě, že budou masivní dodávky vojenské techniky a dobrovolnické lidské síly, čili když se na to zapojí bezprostředně do války a začne třeba výstražně kaventriovským způsobem útočit nejaderně i na ruská území, aby Rusko pocítilo
tlak západu, tak v tu chvíli může dojít k tomu, to nevylučuji, že jedna ze stran použije jaderné zbraně. Buď budou dodány Ukrajině jako provokace, nebo je použije Rusko jako taktické protisoustředění sil. Rozumíme si, o co jde, jo? Ano, právě. Martin Koller o tom mluvil se mnou minulé úterý taky. A on právě říká, že tady že se obává nebezpečí použití jaderné zbraně další stranou, buď od Ukrajiny nebo NATO nebo Ameriky, na Kyjev třeba, příklad třeba na Kyjev, a obviní z toho Rusy. Ale jakmile by se toto stalo a bouchla by tam jedna jaderná bomba, i když by to byla ta taková ta slabá, tak já se obávám... Tak já se obávám, že by to byla rozbuška k tomu vypuknutí celosvětového jaderného konfliktu. Ano, jako podle mě v tom jádru současné globální moci jsou lidi, kteří nechcou umřít samotný, jo. Prostě tam je určitá perverze, protože normálně vždycky existují kanály vyjednávání, vždycky se snažíme to. Putin samozřejmě je příčetný člověk, on minimalizuje rizika je pod dvouma tlakama. Já si v Rusku nedělám iluze, protože vím, jaký jsou tam horký hlavy a který ho do něčeho tlačej. Výsledkem toho, co se stane, jsou dvě věci. Jedna změna vnitropolitických sil v Rusku, která bude mít dva parametry. Jeden možný. Ten lepší je, že jakmile vyhlásím všeobecnou mobilizaci, vtahují rozhodování lidí. To se nedá nic dělat, role oligarchů klesá. Proto Zeman takhle stojí na straně toho Zelenského, jo? Protože tam je nadára oligarchů, která nemá ve světě období a Zeman bohužel, a když si ten člověk dobře promyslí jeho diskuzi na té Primě, tak zjistí, že on opravdu hájí oligarchický systémy. On byl vždycky větší elitář než Klaus, jo? Který ho tam několikrát pozitivně zmiňuje. Klaus se považuje za elitu, ale není elitář, který by se podbízel oligarchům, kdežto Zeman se považuje za toho lidového mluvčího, který vždycky říká, já vám to domluvím s těma oligarchama. V tom je ten jejich rozdíl. Kromě toho, že jeden umí budovat týmy a druhé budovat neumí. Teď jsem řekl možná až moc, ale zhruba takhle to je. Ale řekl se pravdu. Jo? Ale ať si každý poslechne ten rozhovor se Zemanem, kde on podal životní výkon, jo? To je opravdu velmi silný rozhovor a tam je potřeba si ho poslechnout třeba i víckrát, než všechno lidé. A Zeman oplakává oligarchy. Bohužel. No dobře, a tě oplakává. V Rusku už nebudou mít nikdy tu moc a ti jejich slohové taky uprchnou. Já jsem tohle nechtěl, já jsem třeba si myslel, že se to podaří zastavit dřív, ale Rusko už nikdy nebude takovým, jakým bylo. Rusko už nebude tak ochotné komunikovat jako doposud a vyslalo tím signál všem systémům na světě, že se rozhoduje o systém držby moci, nikoliv o tom, jak probíhá národní konsenzus. Já to nepovažuji za dobrý signál, já to považuji za velmi nebezpečný signál, protože ho se chytnou jak národní osvobozenecký hnutí, když použiju zprofanovaný výraz, tak ty nejvíce sparchantělí režimy. Už nebudou chtít, aby někdo odepsal jejich dolárový úspory, řeknou, že to je nepřijatelný lidský práva a tak dále. Tady začne nová ekonomika, nový svět. K tomu to nemuselo dojít a ti, kteří jsou zatím, nesou obrovskou zodpovědnost za to, že společným jednáním a podporou hledání racionálního řešení nebyli schopni najít jinou cestu. A zašlo to teda hodně daleko. Samozřejmě, že Putin je racionální, čili on, kdyby byl donucen třeba, aby byl vyprovokován k použití jaderné zbraně, použije spíše ve vojenském terénu proti uskupením dodaných žoldáků a zbraní a řekne tak, takhle ne. Jestli to chcete udělat NATO versus Rusko, tak tady končíte. Tady bude použita jaderná zbraň. Jestli je ta druhá, nikoliv na Kyjev, to nemá smysl, kaventrizace, on je racionální člověk, já jsem o tom přesvědčen.
nemusí vydržet. A pak, když padne, pak už teda to bude hodně složitý. Bude, protože tam jsou, tam jsou síly. Jestli tak druhá strana řekne, tak jo, tak Ukrajina se bude bránit použitím taktických zbraní taky na frontu. A jestliže zasáhne jako výstražně, bude ona kaventrizovat, protože to, že jsou tam síly, které to jsou ochotné eskalovat do nepříčetnosti, tak o tom ten Nord Stream 2 svědčí. Ano, jsou. Tak v tu chvíli zase nezautočí ruskojadernými zbraněmi na města, i když by bylo zasaženo vlastní město, ono zautočí na základní koncentrace sil. A teď se bude přisolovat. Jo? Čili hrozba Kyjevem, to je nesmysl. Navíc Kyjev je půlka obyvatelstva, no, kdyby jenom polovina. Tady by se zbavila diktátora, tak bude ráda. Jo? To jako, akorát, že oni se tak bojí, tam je tak šílená persekuce. Nech se dopadnou jako ta učitelka, mimo jiné. Já to říkám, ale tady jenom pro veřejný sdělovací prostředky. Nezneužívám děti, že jo? Doufám, že někdo neobviní, že mě poslouchají děti. Tam je obrovská persekuce, tam je potřeba vidět ty téměř poloilegálně a po nich jde ta SBU šíleně, jak to vidí normální Ukrajinci. Takže začalo by to takhle. Dodáním nejmodernějších zbraní schopných zasahovat ruské cíle klasickými prostředky a postupem takto podporovaných ukrajinských armád může dojít k použití taktických zbraní proti koncentraci vojsk vyprovokovaný. Na druhé straně dojde k dodávání taktických zbraní Ukrajině jaderných. První použití bude proti příhraničním městům do vzdálenosti 300 km od hranic. Následovat budou údery proti základnám NATO na územích evropských zemích, jo? Čili tam, kde připustí tyhle základny, s dosahem, aby to pocítilo i to okolí. Ale tohle přece nechceme. No právě nechceme, no. Jo? Je to hrozná vize, ale oni si to lidi neuvědomujou, ale my jsme opravdu malý krůček před šílenou válečnou apokalypsou. No a teď je otázka, jaký Magoriu chce. Chce to mladý člověk, já už mám skoro 70, ale já se považuji ještě za mladý, já to nechci. No, navíc ne. Mám děti, vnoučata a pro Boha, toto můžou jenom Magoři. Ano, Magoři. A nebo takový kariéristi, kteří si myslí, a to oni jenom straší a nějak to dopadne, ale hlavně, že udělám kariéru jako bakalář urvu to, že promluvím v OSM a jsou genius. Protože říkám žvásty, který mě napsali. Jo? Máte na mysli Lipavského. Prostě to jsou lidi bez reflexe, kteří se ve své neschopnosti utvrzují tím, že jim gauneři dávají ocenění. To je přece šílený svět. Tak zítra si o tom popovídáme. No. Tak, jdeme na otázky. Dobrý den, celý den se těším na tu boží znělku a zpřízněné duše ve vašem pořadu, pane kapale. Děkuji a zítra v Ostravě rebelka Karla Zavířova. Ano, paní, děkuju, paní Karlo. A jděte do té Ostravy, protože já si myslím, že čím víc lidí tam bude, tím víc ta vláda, tato ty pětikolky, uvidí, jak se na ní obyvatelstvo této země dívá. Pane docente, jak byste vy hodnotil, že má být i v Ostravě ve stejnou dobu, i na Václaváku ty demonstrace? No, v čím více místech budou a v čím místech se dokážou propojit, tím to je lepší. Mrzí mě, že nemůžu být v Ostravě. My jsme taky o tom uvažovali, je to od nás strašně daleko. Já jsem se teďka dočetl na Facebooku o přestávce, že zítra, a jsem strašně zvědavý, jak to vlastně dopadne, jestli to nebyl fake, že zítra má pan organizátor pražské demonstrace, pan Vrábel, vystoupit ostře proti SPD a konkrétně Tomio Okamurovi. No jestli to, pane docente, udělá, tak v podstatě zabije všechno, o co se těma demonstracema snažil. Protože tak, to rozděluje na místo, aby spojoval. Samozřejmě, jsou dvě možnosti. Buď toto je fake, který se to snaží rozdělit ještě před demonstrací, nebo on je na ta figurka k tomu, aby rozdělovala. Víc nemůžu říct, víc informací nemám, ale každopádně jedno nebo druhé.
teďka o přestávce jsem se to dočetl na Facebooku, tak říkám, budu se zítra sledovat. Tak, kdo rozděluje, je samozřejmě připravená figura, které mohla by získána určitá nějaká důvěryhodnost. Teď se musíme spojovat, nejlepším spojením je ta vize, jak já si ji představuji. Tak vemu další otázku. Dobrý večer, pane Kapale, jako když SPD jsem volil pana Tomáše Nilsna. Byla velká škoda, že se SPD na Vysočině nespojilo se stranou pro. Teď budu mít kandidátku za ANO a zítra jedu na demonstraci do Prahy Tomáš Vysočiny. Já jenom pro pana Tomáše z Vysočiny zopakuju, jsem to říkal tisíckrát. Ještě v dostatečně dobré časné době, kdy nebyly podávány kandidátky do Senátu, tak oslovilo SPD, konkrétně pan Tomio Okamura, Trikoloru, Svobodné a další strany, včetně PRO. On také oslovil PRO, aby šli do toho spojení a nedávali si proti sobě kandidátky a podpořili se navzájem. Zatímco ty ostatní strany, co se jmenoval, na to přistoupili a také to tak dělali, také to provozovali, Trikolora, Svobodní a další strany, tak PRO odmítlo. Takže tam se nejednalo o tom, že se SPD, konkrétně Tomio Okamura, nechtěl spojit s PRO. To odmítnutí přišlo z jejich strany. Tak taková je pravda. No, to má různé výklady. Buď se bálo, aby bylo obviňováno s tím, že se spojuje s všeobecně zakázanou SPD, taková ta příliš velká připostranost, anebo je snaha nastrčit tady další subjekt, aniž by se to třeba ten subjekt uvědomoval, aby eliminoval to sjednocování, které nesmí mít takové požadavky. Přesně. Řekl jsem to dostatečně asi. Ano, ano, ano. Máme tady telefonát. Stížte si rádio, prosím, a můžeme hovořit. Dobrý večer. Tady je Jana z Nejtku. Já zdravím pana docenta, vás, pane Kapale, taky. A chci jenom říct, že já jsem si poslechla všechny poslední videa pana Vrábela. Je pravda, že se zmiňuje o SPD, ale to jsou takový přátelský štouchance. To není nic, co by bylo zuřivé, to v žádném případě. A informace, že bude mít zásadní projev zítra kvůli SPD, no tak to už vůbec ne. Prostě to není důvod rozbíjet společnou opozici. Ať je to, jak je to, tak SPD je opozice a to, co vzniká mimo opozici, mimo SPD, tak je taky opozice. Takže nějaký nepřátelství je zbytečný vyvolávat. Asi tolik jsem chtěla. To máte pravdu, paní Jano, ale nejste dobře informovaná, bohužel. Na Facebooku. No, uvidíme. Na Facebooku má pan Vrábel video a je tam i text v začátku toho videa, kde říká, že česká opozice se musí zbavit lidí, jako je Babiš a Okamura. Česká politická scéna. A je to na Facebooku nalezitelné. Proti tomu řekl, že česká opozice se musí sjednotit na stanoviscích od Babiše až po Okamuru, případně ještě dál. Já to říkám taky. Ano, no přesně. Uvidíme. Je potřeba se spojit a ne rozdělovat. Ale hlavně musíme se spojit funkčně na bázi skutečně společně pěstované a společně sdílené vize. Čili tady je potřeba mít to, aby jsme si vyjasňovali sporné názory. To tady doposud chybělo, já se o to snažím. Teď ani nevím, kolikátý díl už k tomu jsem napsal, kdo bude se chtít přifázovat, tak každý, ať se přifázuje, moje jméno, když si dají do toho, tak najdou ten způsob, jak se přifázovat, jo? Tak jo, díky paní Jano, nashledanou. Děkuju, dobrou noc. Jo, jinak pozdravu do Nejtku, byl jsem tam jedinkrát, byl jsem tam pěšky a je to krásné město, má spoustu půvabu a je dobře udržované ty turistické atrakce tam. Tak já tady mám další SMSku a mě by mě váš názor na to.
Zdravím, pánové, hezky se ty představy pana Valenčíka poslouchají o jednotě, ale je třeba vidět, že to, co zbuzuje naděje, to, co zbudilo naděje 3.9.22, se už rozpadá a motorem toho rozpadu je Reichl, který si myslí, že nikoho už nepotřebuje, a Vrábel a Havel dnes je jasné, proč oni a pohledy do budoucnosti jsou to zatím jen tam, jen fantazie. Tady jde o přežití národa a nesmí se koukat na prostředky, jak to udělat, a osidlování vesmíru to až potom. Takže to je přesně ono, co jsme tady říkali, ale píše pan Zdeněk Kučera. Takže... No jo, to je hezký postřeh. Já znovu říkám, já nevím, jestli pan Reichl, který podstatným způsobem přispěl k úspěchu demonstrace 3. září, jestli je produkt vlivových sítí a snahou potom rozložit hnutí odporu, nebo naopak je součástí, která sehraje větší či menší roli. Toto já opravdu nevím. Pokud se týká o tom vesmíru, já jsem nenáhodou zmínil ten velký úspěch s tím zásahem toho asteroidu. My musíme vidět mnohem dál. To lidstvo má pokračování v perspektivách, které mnohí z nás si nedokážou představit. My se opravdu můžeme zbavit těch největších okovů, čímž je náš, jsou ty tři prostorové jedna časová dimenze. Ten svět má neomezenou možnost se do budoucna vyvíjet. A my bychom měli dostat té povinnosti, té komunity na nějaký planetě, která tady je, abychom tu cestu k tomu budoucnu, kterou se pochopí ta minulost, abychom ji otevřeli. Tak dál, tady se nám snažil během vaší řeči dovolat někdo, nechtěl jsem vás rušit, pane docente, takže ať zavolá ten dotyčný znova, protože musíte vždycky chvilku vydržet na telefonu, protože já nemůžu brát telefon do hovoru. Dobře, že pane Kapole, chtěl bych se jen zeptat, jestli vy nebo pan Valenčík nevíte, kdy a zda pan Krejčí plánuje dotisk geopolitiky Ruska. Všude vyprodáno. Děkuji, Michal. Pane Michale, já plánuju pozvat na příští týden Oskara Krejčího do studia, abychom si zase popovídali, tak se ho na to zeptám, protože ta geopolitika je opravdu, Ruska je opravdu fantastická kniha. A já teďka každé úterý a čtvrtek čtu druhou jeho knihu Geopolitika Číny. A je to ještě lepší, protože se dozvídáme věci, které jsme vůbec neznali. Tak a teď telefonát, dobrý večer. Ještě vteřinku k tomu, ano? Oskarovi. Já jsem s ním měl možnost skoro 2 hodiny mluvit, když jsme jeli na tu diskuzi, kterou organizoval Pepik Skála v kousek ve Štětí byla. Jo? Natáčela to ta Budeš televize. Doporučuji se podívat na celý záznam té diskuze. Oskar je v plné formě, je opravdu, to je mimořádná osobnost u nás, pro mě to byla podsta, že jsem ho mohl vést autem. A on mě překvapil, protože tam vystoupil a vysvětlil, proto organizovali většinou příznivci KSČM, a on jim řekl, no když jste tedy příznivci KSČM, tak podpište Pepíkovi Skálovi tu nominaci na prezidenta. Tam to každý může podepsat 5-10 nominací, jo? Tam to ten zákon neomezuje. Ale on potřebuje těch 50 tisíc podpisů, které se zhánějí horko, těžko, protože ta strana je pořád ještě i ve vnitřní krizi, ale on je potřebuje proto, aby mohl promluvit a říkat rozumné věci. On si nedělá iluze, že bude prezident, ale využít v našich tak kontrolovaných médiích tu možnost říkat lidem pravdu, to je tak cenné, za což ten podpis stačí, ať má na něho kdokoliv jakýkoliv názor, jo? A on umí říkat pravdu. Takže taková inspirace pro to, co dělat. Není to nic proti nikomu. Totéž platí i pro Jaromíra Baštu, který je také Jaroslava, jeden z nejlepších lidí, které jsem kdy potkal. Jaroslava Baštu tady máme čtvrtek. Výborně. Ale obojí jsou strašně silné platformy. Jedna věc je svobodné rádio, že jo, vynikající. A druhá věc, když se oficiálně dostanu z 5000 podpisy a budu moc říkat na x fórech a v porovnání s druhými, kteří jsou tam dosazení a nemají ten vlastní názor, budu moc říkat pravdu. Takže tady bych fakt poprosil
Teď ty podpisy nějak dejte dohromady. Tak tady máme další telefon, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal. Moc krát vám, já volám z Německa, moje jméno je Milena Slíšková. Možná si myslíte, že nejsem vlastenka, když jsem z Německa, ale já jsem byla bohužel za socialismu tý zavřena. Dobře. Já bych se vás chtěla zeptat, odkud je ta nenávist lidí u vás proti Rusku? Já tady vidím demonstrace, kde ve východním Německu si šijou vlajku ruskou a německou dohromady a chodí demonstrovat, to je první věc. Druhá věc je, že jsem tady včera viděla konferenci, kde se sešli Slováci, Belgie, Němci a Poláci. Nebyli to politici, ale sešli se ty jako vy a byla prese konference a prostě dávají se nějakým způsobem dohromady, protože jsou všichni ne proti Evropě, ale proti Evropské unii a já si myslím, že to je ten správný cíl, který bychom měli vzít, protože ty lidi v Evropě jsou všichni stejní a všem je nám špatně. To bych se chtěla zeptat toho vašeho pána, který tam sedí. Já jsem bohužel přišla pozdě, takže nevím, jak se jmenuje. Docent Valenčík. Tak vám moc krát děkuju a zdravím a držím všem palce. Díky, naschle. Děkuji moc, je to strašně důležité. Kde se vzala nenávist proti tomu Rusku? Moje jméno je Radim Valenčík, když si dáte Radim Valenčík, tak mě najdete, podívejte se na můj blog. Když jste přišel trochu později, já jsem říkal, že ten hlavní útok dneska je proti celé Evropě, ale on je hlavně proti Německu, proto ten Nord Stream 2. Jo? Já jsem seděl dneska v městečku Kpresu na Menorce, které se jmenuje Citadela, ne nějak takhle, jo? Ono se vyslovuje trochu jinak. A náhodou jsem se dal do řeči s manželí mého věku z Německa, z Frankfurtu. Ve všem jsme se shodli. Oni také vidí ty problémy takhle. Teď jde o to, aby to celá Evropa viděla, že je okupovaná, že to je protektorátní vláda od Bruselu počínaje do jednotlivých republikových vlád. Dneska myslím i Frau Merkel, jaký je obrovský problém a za ní by takhle snadno se s Evropou nedalo manipulovat. Dneska si musí celá Evropská unie uvědomit, že na odpis, protože tomu rozpadajícímu se impériu příliš konkurovala nikoliv tím, že by byla zvlášť výkonná, ale tím, že se nerozpadala tak rychle, tak teď je potřeba urychlit její rozklad a proto ten konflikt už opravdu hodně drsný s Ruskem. Já doufám, že se najde v Evropě dost zdravých a racionálních styl, ať už jsou to Němci, Italové, Španělé, Bulhaři, Poláci, kteří řeknou ne, takhle my se nenecháme. My nejsme dobytci, aby jsme se nechali zlikvidovat. A já bych jenom chtěl, paní z Německa, říct, že lidi, normální lidi v České republice, na Slovensku taky, nenávist vůči ruským lidem nemají. To jsou vlády, které byly, jak říká správně pan docent Valenčík, dosazeny globálními mocnostmi. A ty musí poslouchat to, co se jim nařídí. Ale jinak lidi, a je to vidět i na Facebooku a na různých sociálních sítích, na Telegramu a na tom, já nevím, VK, tak tam opravdu ty lidi nemají nenávist proti Rusům. Ti jim nic neudělali. Nenávist se tady začíná a to taky čtu, pane docente, a to je moje otázka na vás. Nenávist se tady pomaličku začíná projevovat vůči Ukrajincům, kteří se utekli před válkou a přitom jsou třeba 1000 kilometrů od frontové linie. A chovají se tady mnozí z nich, neříkám, že všichni, ale mnozí z nich se chovají velice špatně. No, ti, co tady přišli před těmi nešťastnými událostmi, tak ti dřeli za tak málo peněz, co jsme si nedokázali představit poctivě. Ano. A zasloužili si úctu a zaslouží si úctu a to jsou naši spojenci. Já možná mluvím zaujatě, protože já jsem 5 let žil na Ukrajině.
Já jsem 5 let studoval na Ukrajině, sice v Oděse, což je spíš takové hanzovní město, takové to multikulturální město, tam bylo snad třetina Rusů, třetina Židů, třetina Ukrajinců, přitom, že ta dělící čára mezi Ukrajinci a Rusy nebyla úplně jednoznačná. Já jsem měl skvělý kantory Ukrajince, na který nenechám sáhnout, skvělý spolubydlící na pokoji, kteří byli, no prostě já jsem jim měl rád, jo. A Oděsa byla tehdy úplně špičkový město, jako pokud se týká Evropy, pokud se týká toho, co si mohl člověk dovolit říct a podobně. Takže Ukrajina je velká země, nevím, jaká bude ta její budoucnost. Oděsa je jedno z nejkrásnějších evropských měst, nejenom Puškin o tom píše, já můžu vydat stejné svědectví, nádherný pláže, kulturní život tehdy byl tam nesmírně na vysoké úrovni. No ale pak došlo k tomu, že tam třeba upálili skoro 50 lidí. Ano. A do dneška se to nevyšetřilo, přesto je všechno zdokumentováno. U mě to pochybnosti, já tam mám x přátel, já se jim bojím zatelefonovat, abych je neuvedl do problému, protože tam se dneska jde, stačí jeden telefonát a druhý den člověk se nemusí najít, že jo. Nedělí se tam dobré věci a já jsem z toho strašně smutný. A pokud se týká Ukrajinců, tak na Ukrajince jako takové fakt nedávno. No ale ti, co se tady chovají, mnozí z těch, co se tady chovají, tak ty tady zbuzují nevůli českých lidí a ta nevůle už začíná hraničit s nenávistí. Ale já jenom chci říct tuhle věc. Představte si, že podle této vlády, podle Lipavského a těch budou posuzovat Rusové celé Česko. No. Je to korektní, je to spravedlivé z ruské strany? Nebo jsme tady byli pod diktátem cizí moci a nebyli jsme schopni tomu čelit? A to Česko je přece jenom jiné. Nebo jsme takový hajzlové, že bouráme sochy těch, kteří opravdu se zasloužili o to, že jsme vůbec přežili. Že jsme vůbec přežili. Jo? Tak zrovna tak bych byl nerad. A dívejte se vždycky ne na to, jestli je Ukrajinec nebo ne, a jestli je to normální člověk nebo ne. A jestliže je někdo gauner a je z Ukrajiny, tak bez ohledu, jestli je z Ruska, nebo z Německa, nebo z Česka, tak ho posuzujme, že je gauner. A jestliže někdo slušný člověk z Česka, z Německa, z Ukrajiny. Jo, o tom to není. Jo? A samozřejmě, že možná tady budeme čelit mnohem složitějším vlivům, než bylo třeba, když byli vytlačeni Benderovci z Polska, kde masakrovali obyvatelstvo polské, na což se zapomíná. Existují o tom i klasické filmy natočené polskými režiséry v té době. A byli vytlačeni k nám a kdy tady Benderovci také, a je to diferencované, tady byly tři skupiny, to byla ta Burlaková, a teď už se zapomněl ještě která, tak některé se snažili se maximálně s tím místním obyvatelstvem kontaktovat, což byl také problém, protože ti zase bonzli a byli likvidováni nejdřív. A některé museli potom to obyvatelstvo masakrovat. Ne náhodou třeba tahle vláda zakázala vláčilu film Stíny horkého léta, který paradoxně byl pokusem o určité etablování, nebo jak bych to řekl, určité zmírnění toho odsudku ukrajinských benderovců. Ale dneska je ten film zakázaný s Kukurou, jo? To je mnohem složitější. Já paušálně neodsuzuji žádný národ. Jestliže někdo mluví o tom, že je potřeba ruský národ potupit, nebo tak, to je něco tak strašného, to je nejhorší forma, to je horší než nejhorší forma rasismu, jo? Proč zakázali v Německu filmy s Vinetuem? Ze dvou důvodů. Když se podívejme na druhý díl Vinetu, a to je Vinetu Rudý gentleman, jestli se nepletu, tam pozdější hvězda světového filmového nebe má protirasistický projev. Ve všech rasách a národech jsou lidé dobří a zlí. Odpust tatínku, jo? Ten velitel pevnosti, plukovník Meville, jeho tatínek, on je poručík Meville, hraje Terence Hill,
ještě neměl to umělecké jméno. Mluvíte ten o Terenci Hillovi. Tam každý podepíše každou větu, že jo? Ano. Bohužel to odnesl ten chudák Vinetu, který mu přebral tu Ribanu. Hmm. Ale ten film byl hlavně zakázaný kvůli jedné věci, že tam dojde k té provokaci jedna za druhou, která se děje. Když tam přijedou a ten největší gauner, Forrester se myslím jmenuje, nechá zmasakrovat co tam ty kolonizátory, a jakože to udělali Indiáni, přitom to udělal on. Mm-hmm. A ten Olčetren zvedne toho medvídka a má slzí v očích. No stejný medvídek se stejnýma slzama v očích se objevil po pádu MH17, jeho v rukou jednoho zachranářů. Ten byl snad půjčený z toho filmu. Máme tady další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, zdravím vás i pana Valenčíka. Naprosto souhlasím s vašimi názory. Teďka pan Valenčík pnul do živýho. Ale já bych se chtěl vrátit k volbám. Ty volby podle mě byly, ty místní byly zmanipulované, protože ty velký plachty, tak já jsem to tam vlastně té komisi, na té komisi říkal. Já jsem nevěděl, jestli to mám rozstřihnout, to bych asi znehodnotil a byl vytazený. A jinak, když to vezmu, tak jak tam vidí zaškrtnutý SPD nebo něco podobného, tak stačí tam někde připsat, udělat křížek ještě u jiné strany a můžu vás vyhodit jako špatný ten, jako jiný, jako prostě neplatný hlas. Myslím si, že to bylo manipulované. Ve velké míře. Neříkám všude, ale bylo. Díky, hezký večer, nastranou. Nastranou. Tak já si to nemyslím na těch komisích. Já budu odpovědět, pro Boha, jednoduché řešení. Až bude mít SPD a pokud možno ještě jedna strana, by měla taková být. Všude svoje lidi v těch komisích. Ať si dělají mezi součty. Prý je to nějak administrativně omezeno. Ať si je dělají. Až budou mít mezi součty za příslušný okres, ať to dají ven, když se jim to nebude líbit. Dokud se spokojíme s tím, že tam je kdokoliv a může s tím kdokoliv manipulovat, tak můžeme mít tyhle hypotézy. Ale přece silné politické strany mají mít a dohodnout se na tom, ať už to zákon umožňuje nebo ne, dělat si mezi součty. Mluvím o těch volbách, do kterých jdeme, a tam to bude velmi potřeba. My musíme zatknout tipec těm, kteří by s tím chtěli manipulovat, a na to máme. Tak mu další SMS-ku. Dobrý večer, pánové. Nádherný rozhovor s panem hostem mi dává zapomenout na pasivitu poloviny národa při volbách. Děkuji za nepřetržité vysílání Svobodného rádia. Tleská vám Michal 62. Pane Michale, já zase tleskám vám jako našemu věrnému posluchači. Děkuji, pane docente. Já se vždycky, když se stydím, tak já nejsem schopen promluvit jako za takovou pochvalu. Mě vždycky nadávají doma. Dobře, tak jdeme na další SMS-ku. Nejdeš, ale teďka vemu nejdřív telefonáty, byla SMS-ka. Tak, dobrý večer. Dobrý večer, Dvořáková z Prahy. Zdravím vás, pánové. Já bych se ráda vrátila k tomu telefonátu té paní, která vám to velmi hezky naznačovala, pane Kapale, že byste neměl neustále pomlouvat pana Vrábela. A když vám to řekla takhle hezky a vy tomu nerozumíte, tak já vám to řeknu jinak. Pořád mu jenom okopáváte kotníky. Načtěte si něco, co řekl, podívejte se na videa a uvidíte. A takhle vyzývám i ostatní. Dále vás vyzývám, abyste to řekl o panu Vrábelovi, že nějak pomlouval SPD, že chce vyšachovat Babiše a Okamuru nebo tak. Nic takového podle mě pan Vrábel neřekl a já vás vyzývám, abyste na stránkách Svobodného rádia uveřejnil důkaz, že to tak je. Ano? A já vás, paní, vyzývám. Ano? A já vás zase vyzývám, abyste, než takhle se strapníte před spoustou lidí, abyste nestrapním. Si nemluvte mi do řeči, já jsem vás taky nechal mluvit laskavě. Nebo vás vypnu. Ne, vy jste mě přerušil, já mám totiž ještě další. Takže já nemám rád, když se mi skáče do řeči. Tahle ta paní tady nebude. A jenom na Facebooku to je napsaný černé na bílém, ono to je bílé na zeleném, co říkal pan Vrábel o Babišovi a Okamuru, já si nevymýšlím. A tady ty lidi,
tadyhle ty lidi, kteří nemají informace a dělají zamilovaní jsou do nějakého prince na bílém koni. Prosím vás, zjistěte si po panu Vrábelovi, zjistěte si podrobnosti. Zjistěte si, že si nechává posílat peníze do Srbska. Na manželčinný účet. Že tam má trvalé bydliště. To si všechno zjistěte. A pak teprve někoho vyzývejte laskavě. Teď jsem se rozčílil. No tak to těchto věcí já nevidím a nebudu je soudit. Zítřek ukáže hodně. Prostě přesně budeme tak posuzovat podle toho, kdo jak přispěje ke společné věci. Já a kdo jak si bude přiřívat svoji polívčičku. Lidi jsou dostatečně rozumní, aby to rozpoznali. Takže i tímhle pořadem všechny zavazujeme k tomu, aby přispívali ke všeobecnému sjednocení. Ale tam, rozumíte, to jsou fakta, které se dají zjistit. A jestliže to někdo nechce zjistit, no tak potom dělá tak, pak volá takovýhle nesmysly. To nás čeká ještě větší zkoušky, lidi čekají naději, tak očekávají. Tady platí to něčemu je potřeba věřit a vždycky ale tam, kde se zbavují své zodpovědnosti ve prospěch toho, že podporují někoho druhého, tak musí být vždycky velmi opatrný a platí to obecně. Víte, já to vidím. A ještě jedna věc, dokonalého vůdce tak snadno nenajdeme, jo? To žádný takový není a bude to ještě nějakou dobu trvat. On se možná objeví, ale já to nevidím tak brzy. Já taky ne, za prvé, za druhý. Lidi se totiž mají špatně, čeká je špatná budoucnost, oni to vědí, mají strach. České staré přísloví, staří Čechové byli moudří lidé, říkají, tonoucí se stébla chytá. A tak se chytají každého, kdo jim nabídne jakoukoliv naději. A vidí v něm prince na bílém koni, mesiáše, zachránce, vůdce blanických rytířů. Žádný mesiáš tady není. Žádný bílej princ na bílém koni nepřijede. Žádný blanický rytíři. Ti rytíři blaniští, to jsme my všichni. A my jsme se měli zvednout z toho spánku a jít volit v loni, v říjnu a jít volit tak, aby se tyhle ti nedostali k moci. Protože když by ti lidi masivně je nevolili, tak ty manipulace by museli udělat tak vokatě, jako to udělali ve Spojených státech. A žádný jiný mesiáš nepřijde. A pane docente, čím to je, že většinou na tohleto mesiášství a na tohleto obdivování lidí, o kterém nic nevědí, takže na to trpí ženské? Čím to je? No tak, oni jsou na tom trochu jinak. Oni potřebují mít toho, kdo se o ně postará. To fakt mají zakodovaný přírodou a když se z toho snaží vybočit, tak to někdy bývá mnohem horší. Já jsem byl vždycky proti takovému tomu genderu, že jsme stejní. A já jsem třeba ztratil schopnost dobývat ženy, když jsem si uvědomil, že některým z těch, které jsem dobil, nebo s ním si mám měl hezký poměr, třeba na něho dneška rád vzpomínám, možná, že na něho částečně vzpomínají i ty ženy, ale takže jsem jim vlastně ublížil. Jo? Prostě muž a žena jsou odlišní, nesou odlišnou míru odpovědnosti a je to potřeba respektovat. Ale pokud se tady týká tady tohoto, pokud se týká těch lidí, tady můj hlas je strašně slabý do toho, ale nesnažte se převenášet svoji zodpovědnost na někoho druhého. Ano. Nesnažte se pochybovat o svých intelektuálních kvalitách. Snažte se co nejvíce poznávat, v kterýmkoliv věku je možné odstartovat to, abychom se vymanili ze stereotypu a věděli, o co jde. Ta doba k tomu šíleně nahrává a ona to vyžaduje. Ona potřebuje plnohodnotné lidi, kteří v libovolném věku se snaží poznávat nové a využít toho k tomu, aby komunikovali se svým nejbližším okolím nebo přes technické prostředky s druhými a na tomto se sjednocovali. Řekl jsem to trochu srozumitelně. Tak jste to srozumitelně a krásně, protože to je potřeba a je to pravda. Takže s těmito slovy, pane docente, bych se s vámi rozloučil, poděkoval vám, že na své dovolené jste si na nás udělal čas, aby se vám zbytek dovolené vydařil.
Teď už to zase bylo v pořádku, jak jste přišel o to patrovejš. Takže ještě jednou díky, hezkou dovolenou a teď už dobrou noc. Tak já děkuji za rozhovor, děkuji všem, kteří tak dlouho vydrželi a vydrželi třeba i věci, které nejsou úplně příjemné poslouchat, ale jdeme do strašně složité doby a musíme se umět bránit. Dobrou noc. Musíme se umět bránit. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, to byl pan docent Radim Valenčík se svojí analýzou nejenom voleb, ale i té události. A já upozorňuji, že zítra od 19 hodin tady bude bezpečnostní expert Jan Skalický, se kterým se budeme bavit o tom, co zase na nás se tady hrozí za nebezpečí. Takže vy, kdo to budete chtít poslouchat, tak zítra od 19 hodin. Ode mne ze studia Beta je to všechno a vám přeji také dobrou noc.